Foldyna. Slyšel jste ministra obrany, který říkal, že mimo jiné je dobré, aby ten konvoj byl vidět, respektive aby občané ho viděli, aby zjistili, kdo to je, aby se ho nebáli. A tady připustil pan ministr, že do budoucna může k něčemu takovému dojít. Tak se na to díváte? Tak já jsem si všiml jednoho citátu pana ministra, říkal, že to je jednota demonstrace aliance jednoty, jakoby demonstrujeme jednotu a současně i vojenskou sílu. Pan ministr by si měl podívat na Washingtonskou smlouvu, kde Washingtonská smlouva ve svém článku 1 už sama sobě zapovídá, že by se měla demonstrovat vojenská síla, ale já samozřejmě vím, že pan ministr teďko řekne, že to je jednota. To, co mě čeho jsem si všiml, pan ministr říká veřejnosti pravdu, říká, je to první fáze, nebo je to fáze určitá, tedy o té přítomnosti, delší přítomnosti jakýchsi zahraničních vojsk. A pan Vondra říká, že dostatečná infrastruktura se musí vybudovat. Takže vlastně máme tady takový trošku už potvrzení té, už to avizujeme, co se bude odehrávat. Já prostě odmítám tu hysterii, že v této chvíli nám hrozí bezprostředně nějaký vojenský konflikt. Já odmítám tu hysterii s tím, jakým nepřítelem lidstva je Rusko. A já samozřejmě vnímám, že okamžitě budu nazván nějakým agentem nebo pátou kolonou. Je mi to tragicky směšný. Já jsem vyrůstal v 60. letech a já si myslím, že obecně česká veřejnost je velmi háklivá na přítomnost jakýkoliv spojeneckých vojsk. Takže ta diskuze v této chvíli je do jisté míry velmi hysterická, je vypjatá a já bych si přál, kdybychom se vrátili k té normální řeči, to znamená hledání diplomatických východisk, nikoli válečné hysterie. Pane poslanče, ale já budu citovat vás a vaše slova. Je naší povinností vytvořit podmínky i na našem území pro obranu spojenců. To jste sám řekl, to jsou vaše slova. Jak tedy definujete tyto podmínky? Ty podmínky jsou to, že mohou, ty vojenské jednotky, já tady nerozporuji to, že projíždí Českou republikou spojenecké jednotky. Ten průjezd je daný tím, že jsme členy aliance. Já si tady myslím, že je to do jisté míry na hraně, protože samozřejmě je tady v ústavě napsáno, že to má být průjezd je do 48 hodin a samozřejmě z pravidla je tam napsáno, ten pobyt může být o něco delší se to i dodržuje. Doufám, že žádné další zákony se nebudou dodržovat jenom jako. Nicméně, znovu opakuji, já nemám nic proti tomu, že Českou republikou projíždí spojenecké konvoje nebo s nimi cvičíme. Ano. To je normální, ale ta hysterie kolem toho je... Pojďme.